Já si myslím, že Hluboká je v podstatě jeden ze světových unikátů v tom smyslu, že se tady kloubí v rámci toho lesního hospodářství, který samozřejmě má i svoje určité podobory, když je to zemědělství, rybníkářství, vodohospodářství, tak to tady můžeme vidět v podstatě na jednom kousku, jak v podstatě prosperující lesní hospodářství, zemědělství, kvalitní oborní chovy lesní zvěře, vodohospodářská činnost a prosperující rybníkářství. Tak pro mě jako pro myslivce, který se myslivcem už nějakým způsobem narodil, tak jsou to obory, jak Poněšická obora, kde je kvalitní chov jelení zvěře, tak Stará obora, která se může pyšnit dančí zvěří. Za mě je to lovecký zámeček Ohrada, který v podstatě spravuje Národní zemědělské muzeum. To je jedno z mých srdcových záležitostí. A pak asi Bažantnice Hluboká. Já si myslím, že by lidstvo jako takové nebo populace by si mělo uvědomit jeden zásadní faktor nebo zásadní fakt, a to je, že v podstatě příroda není podřazená nám jako lidstvu, ale lidstvo je podřazeno přírodě a měli bychom se ctí a pokorou respektovat a akceptovat přírodní zákony se vším, co do toho spadá, ať už je to myslivost, lesnictví, zemědělství, ochrana lesa, ochrana přírody a krajiny, ovzduší, klima a tak dále.